Takže hoši, vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu jdeme za hospodu, je to babička, pozdrav. Mám pozdrav. No hoši, dobrý, dneska to lepší před mikrofon. Taky lepší to bude dneska. Tak to bude dobrý, ne? Tak. Chci to říct? Pane bože. Pane bože. Bezenda volal ráno, víš? Jo. Já teďka nemůžu Tak hoši. Asi já mám bonek. To bude teďka? Nebo bombon? bombo. Jo. No. Já nevím zase. No. Spíš zadu, jo? Jo. No. Sumletnice. Dobrá co. Jdeš kakat. Pani se vykaká. Co nevím, třeba jsi věděl, veď, taky nevím. Jaký týpek. Asi nebudeme natáčet úplně. No hoši, počkejte chvilku, nastupnu videjko. Že by se taky nepřál, abys byl na kameře, to šlo. No a 500 tady je. Tam si jdu další lidi do prdele. Možná ještě si to tady přejdem. Takový malý autobus, dobrý den. Takový malý autobus a 500, pane bože. Tak třeba ta 500 nejmenší autobus, který jsem kdy viděl. To je fakt jako takový malý autobus úplně. Ten přijde. Jo. To je zavřený, ne? Jak to? Jo, tohle. To otočila zpátky. Dobré. Až. Vůbec ne. Přesně tak je u každého člověka. U každého člověka je to bohužel. Teď miluji tebe taky prdík. No, to byla restaurace, to je hospodářství. Jo. Tam je tam. Když to je ten malý autobus, tohle. Malé. Když se kolik tam máme místo, co pro mě nevejde. Kolik to má místo, tam není napsáno, veď? Nevím, co to chce. 30 možná, hele? 30 by to mělo být. A normální autobus má 45. Má 44 jsem.
Jo, ten box. No, No, určitě box, tak jsem neviděl doslova. Jaj. Jinak, nevím, ale budem asi dělat zítra to videjko z toho kroketu. Jo. Jo? já. Mám vám to vysvětlovat, do člověk si to dělá. Jo, protože někteří lidi prostě nejedou kroket. Takže jsme to mohli ukázat, že? No, já jsem trošku v tom špatný taky, protože já taky to hraju nějak po dlouhé době. Já jsem to ani nehrál mockrát. Jo, jenom minule jsem to hrál. Minulý týden. No, přesně tak. Přesně, když vyšlo to videjko v poklad, tak vykopáváme. Teď jsem to začal hrát, jo? Prostě uvidíte, co to je. Vysvětlíme vám to, jak se to hraje. Dáme si ještě možná souboj proti sobě. No se nezala, je docela chladno. Ne, že jako chladno. Dneska nic by mělo být. Takže mi to byla zima. Jaká tam prdí zem u srdečka. Neměla jsi kafe? Dobrý. Se radši nedává. Jo. Nejspíš. Ty vole. Typu na záchod. Co? No, to nevím, no. Co jo, nejspíš. Počkej. Počkej, pojď sem. A tam šla do ty klece, ne? No jo. Mě to tam nejdeš. Kočí. Opět. No. Jo, pojď. To není pro tebe. Hej, Mio. Jak je tam čudla. Jo. Stejně pomkám školu nebo? No. Jo. Už čůra. To kazat nebudu. No. 8:56 minut. Tak můžeme to dát na 10 minut, no. Takový fajné. A 9 minut už to dát nemůžem, bohužel. Některé už tam mám, bohužel nějaké. Ale tam někdo nahoře, tak to by taky dneska vidím. Jo. Tak jo. Katorou bejt. Hotovo vše. I'm best. Vodě, čámu vodě. Ty vole. Srabové.
Já jsem běložravec. Já vím tohle. Z ořechu. Co je dobrý. Tady jsou mega dobrý. No. Sám jestli měl vezvat do koše nebo někam jinam. Co? Jede sama, takže tohle je zaše videjka, všechno, pokud jsem měla like, odběr a uvidíme se u dalšího videjka, čau. Pozdrav. Taky čau. Čau. Tak jo, čau.